Dobrý den, šestáci. Dneska jsem se koukal na vaše prezentace o vašem životě a mám takový pocit, že mám jednu funkci, která by vám mohla snadno a rychle pomoci vytvořit, aby tu prezentaci tak, aby byla vypadala hezčí, tak aby graficky vypadala lépe. Jedná se o funkci prozkoumat, kterou Google má a na kterou používá takzvané strojové učení, kde Google sám rozpozná, co na té stránce máte a podle toho vám navrhne vzhled prezentace tak, jak by se vám mohl líbit. Tak, já jsem si půjčil první snímky prezentace jednoho z vašich kolegů, jenom je přejmenovaný, aby se nám trošku ztratil a vyměnil jsem mu jednu fotku. Tak, funkce prozkoumat. Nalezneme v pravém spodním rohu. Když tam klikneme, tak nám nabídne, jakým způsobem by mohly vypadat ty snímky v té prezentaci podle Google, když on by je automaticky přidělal. Tak. Já bych třeba chtěl fotku nějakou, aby vypadala hezky. Mám tady první. Pak si překliknu funkcemi, okamžitě dá návrhy na nějaké další stránky. Tak. Tedy ono to anime taky zarámujeme, anebo možná lépe vypadá tohleto. Pak tady mám stránku, která je hodně takhle v rohu, tak já bych ji chtěla, aby taky vypadala nějak kousek lépe, aby byla hezky centrovaná. Mám na to funkci tedy. Tak, a pak si vezmu třeba titulní stránku. Tady vidíte, že třeba úzkroužkem to písmo, které tam je nastavené, toto neumí. A tak si můžeme podívat na nějakou, která to umí napsat dobře. Tak jenom napíšeme malé Ž, aby to vypadalo. A máme za sebou necelé 2 minuty práce a prezentace vypadá úplně jinak a myslím si, že mnohem lépe. Tak, s čím vám vlastně pomůže funkce prozkoumat? Vytvoříte pomocí ní hezkou prezentaci, která bude vypadat krásně a nezabere příliš moc práce. Funguje snadno a rychle, stačí najít pouze v pravém spodním rohu to tlačítko a jediné, na co bych upozornil, dejte si trochu pozor, abyste tu prezentaci pak neudělali příliš divokou, že každý snímek bude vypadat jinak. Když jste si všimli té mé prezentace, tak jsem 2 snímky dal úplně stejné a třetí je aspoň v podobných barvách, tak aby to prostě nebyla divočina, tak aby to vypadalo, že jsem tvořil jednu ucelenou prezentaci. Tak budu se s vámi těšit na příští týden. Kdo z vás může ještě si tlačítko prokliknout a prozkoumat možnosti vylepšení vaší prezentace pomocí fotek.